cesty toulaví. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin a dávám rady porady dle svých schopností, možností. Jedeme do Dordonu složit, jestli se nám to povede. Takže tady na koleťáku se musím otočit, protože v noci jsem nesehnal místo na zaparkování. Tak jsem z toho Dordonu musel vyjet po pětce. A o, tak jsme chytli traktor. No, stáhnu si trošku klimu. 17 stupňů tady. Jasno, jsem tam nějaký malý mráček, ale nic velkýho. Abyste si taky pokochali krásu anglické krajiny. Jeden z mála dnů, kdy je to tady, jo, hezký počasí. Jinak hromada počasí pod mrakem, chčije, mlhy. Takže, no, typická Anglie. Takže člověk je rád. Prázdných baráků, co je. No, máme to na vykládku a na kládku to máme 4 kilometry. Takže bych to nějak nedramatizoval. Už zase říkám takže. Minulé teda mě složili, naložili a celý to trvalo 4 hodiny. Tak doufejme, že tentokrát to bude, až tím mě naložili blbě. My tam dohledávali, jo, věci, potom v Čechách. Městě. No, jsme v Dordonu. Že člověk neumí anglicky, tyjo. No, tam je pěkný prázdný barák. Jít sem dělat aspoň na rok.
dál i svým dětem, dokud ještě jakoby byli mladí, nebo nebyli děti. Běžte ven, minimálně na zkušenou, člověk nemusí domů přinést miliony, jsme mu to nedrbli, jo. Člověk nemusí domů přinést miliony, ale měl by. Já byl taky a můžu říct, že mi to dalo hodně. Jenomže tenkrát asi byla jiná doba, nebo nevím. Tam se tolik nelpělo na jazykách a... jít někam třeba s truhlářem a takhle do Anglie, no. Jeď, chlape. Otevři dveře a připrav se rovnou řetízek, protože ti to udělám na řetízek. Ne, šikovnej, počkal si. Zase našich milion kulaťáků. Aby jsem si nevošlapal v obruby tady, tyjo. Že pak máte zbytečně jakoby odstískaný gumy z boku. A můžu vám i řachnout na těch obrubách, protože ty obruby bývají někde, ty přechody bývají ostrý. To je šmejk, rána a 2 hodiny práce, jo, když všechno jde. Si hned chytneme rampu a nebo tam budeme muset čekat, tyjo, jak víš, že jo, papé. Víte, že pak si ty Angláni nějak jakoby taky nějak moc nalámou hlavu s dopravním značením. No a už to tady poznáváte. No, takže já se vezmu cemérky, papíry od nákladu a pasport. Takže za chvilku. Tak, máme hotovo. Papíry. Mě tam k tomu tiskne na takovou samolepu. Jeďte. Tohle z toho mi k tomu tiskne, jo. Jsme mu smáli, že to je tolik tentokrát. Mám moc položek. Tak znova. Sklerotik nevzal mikrofon. Ne, jsme se smáli, že tolik položek, že mám takový fascikl těch samolepek. Překontrolovali plombu a...
vezme koupelnu a davaj domů. Teďka bohužel budeme muset zaparkovat a čekat. Je to z toho důvodu, protože asi mají plný rampy. Koukneme, kdo tu je. Není někdo z Čechounu. Ale Foxák tu je. Jo. Fox Cargo. No, takže tady takhle to necháme. Tak, já si dám cigáro s váma, no a počkáme, než se uvolní nějaký flek, aby jsme to tam mohli nacpat. Jinak upozorňuji, je tady zakázáno kouřit i ve vozidlech. Toleruje se to. Jo, ale mimo vozidlo už ne, to už po vás jdou vesele. Jednou se mi stalo, že jsem tady kecal venku s klukem, zapálil jsem si a za chvilku jsem měl na hrbu Anglána, který že ne, že tady ne, že tam je místo na to. Jo, atlet se mi nějak zadrchal. Zůru nám, aby mu nebylo blbě. Jinak je, tamhle jak vidíte, já nevím, jestli to vidíte, jo, nevidíte, vidíte akorát. Vidíte? Je na převážení vedle toho Volva, to bílý, s černýma nápisama, to je na převážení tady po areálu. To když zapřehujou, upřímně ty návěsy pláčou. To ty návěsy zvou úplně, to kdyby měly ruce, ty tak je zřežou jak hada. Protože ty si s vejškou vůbec nelámou hlavu, prostě on to vezme a třeba čtyřikrát, pětkrát to zkusí. Pak teda jakoby jde, přizvedne návěs, jo, když mu to nejde. Ale jinak to se vozve jenom rána, to tam jde nekompromisně. To nemá ani SPZ, takže jako to říkám, to je po areálu, jo. Že ono to jezdí i pomalu, že to nejezdí žádnou rychlostí, když teda taky, jako jo, to dokážou z toho vyvinout takovou rychlost, že ty planžety v tom musí brečet, jo. O chvíličku dřív, jo, tak jsem tam mohl bejt. Na 25 to láme. Nic, v klidu si počkáme. Není kam spěchat. Když to vemete, tak opravdu není kam spěchat. To ze 440 skáný, no ty brio, to v těch kopcích musí plakat. Do toho něco naložíte těžšího a přijde kopec, rozklepe se tomu kolena a je to přesně vidět, jak prostě pak se ty auta šourají, no. A žere to jak Messerschmitt samozřejmě v tu ránu. To je zaměstnavatelé si myslí, že tím ušetřejí, ale vlastně ne. Nemá to kobylky a pak tomu musíte zbytečně jo, nakládat, tak když máte, já nevím, 480, 5 kilo jo, auto, tak tomu tolik nenakládáte. A samozřejmě je to jiný, že jo.
tam potom i spotřeba. A to už je vyzkoušený, ale někteří zaměstnavatelé, no prostě, ona je to Euro 5, tak oni to nechávají asi dojet. Nebo jestli to byla, jo, edice za superovou cenu, to taky bývá. Prostě jim to, jo, dealer nabídne, protože se to nemůže zbavit, tak jim to nabídne za lepší cenu. Oni to vezmou, protože samozřejmě korunky a peníze to vydělá taky. A když je větší spotřeba, tak to strhneme řidiči. To je praxe. V některých firmách je to praxe, už míň teda. Protože tím, že řidičů je opravdu nedostatek, a to silnej, tak už ty zaměstnavatelé tolik nalaškujou s těma řidičema. Že ten řidič, to je 10 minut a má novou práci. Tak jo, pro změnu mi došla baterka. Nic, tak se to prdlo na kabel a jedeme dál. Nějak mi technika zlobí. Tam je. Já nevím, o čem jsme se bavili. Já jsem, jak jsem před chvilkou stával, jsem úplně mrtvej, tyjo. Že zapražilo sluníčko a v té kabině za chvilku bylo bedro úplně napadnutí. Takže samozřejmě člověk musel na chvilku klimošku a nezlob už. Už ti říkám nezlob. Jinak většinou takhle na těch vykládkách tak bývá sprcha záchod, jo. Vždycky jenom jakoby vyslídit, kde to je. Ale v 90%, jo. Pokud to teda není velká, třeba co jezdím do Solihulu, automobilka, tak tam mám, kde nemá jít vůbec na záchod, no sprchu tu jsem ani neskoušel. Protože to by se prase zeblilo. A tamhle mi připravujou klícky. Tak to vypadá, že by to mohlo být rychlý. Takže si dáme džusík. Jak jsem říkal, nepodceňujte pitný režim. Kelímky z lodě. Jo. Ono to chvilku bude trvat. Ten zase vylejval lednici, tyjo. Tohle fakt nedořešili chlapci. Jinak většinou dostanete takovýhle poučení, jo. Tady čtu maximální rychlost 24 km, jo. V různých jazycích to mají. A vypasujete vždycky podle toho, vždycky odkud jste. Jinak, když si to budete číst, jo, tak to vypadá jako, když to překládá straight jak Google, jo. No, taky takhle se dá mluvit anglicky. Jenom abyste to věděli, no.
To je, proč dávají ty klece před to, jo? Se možná ptáte. Ještě v loni tady bylo, že normálně, že nebyl problém, jo? Nějak po svátkách tady byl nějaký Rumun a ujeli jim spod rampy. Myslel si prostě, že už je složíno, nešel se přesvědčit. Zařadil, vzal za to, rampa spadla, jo, samozřejmě se poškodí, jo, takže z toho byl vyrval. Od té chvíle vy přijedete, nacouváte, dají před vás klec a ještě musíte odevzdat klíčky od auta, jo. Jako můžete být v autě, to není problém, jo. Takže spousta řidičů to řeší tak, že vlastně mají ještě jedny jakýkoliv. Prodíkám jakýkoliv, jo, klíčky od auta a ty se odevzdávají, jo. Takže se to takhle prostě řeší, ale pššt. Kvůli jednomu člověku. Jeden člověk prostě a zkazí to všem. Jo. Už jsem tady zažil, kdy kluk, jestli nestačil, nebo zapomněl, nevím, ale nedal klec. Tady chodí taková baba s takovým notýskem velkým a furt si zapisuje a fotí. No, tak ho samozřejmě zapsala, vyfotila, že jo, pak ho tam šla zjebat, jak financ kozu. Jelikož tady makají Poláci, takže se s nima jakoby domluvíte, protože tady třeba maká Polák, který umí ho obstojněji česky, jo. Takže opravdu, že s ním člověk jo, poklábosí a... Neviděl, jim jde zase jak psovi pastva. Seva se vztahuje na všechny řidiče. Ne, tady si čtu. Jo, tady na druhé straně máte plánek. Co kde, jak máte udělat? A rampy. Jo. Notabene, když sem jedete jako poprvý, jo, nebo se jim něco nezdá, tak ještě instruktážní video zhlídnete, který má, já nevím, asi 10-15 minut. Takže tam stojíte jak lulan a čekáte, než projde film, který vás absolutně nezajímá, jo. To fakt na Oscara není. Jinak, když přijedete do Anglie, nalámte si hlavu normálně. To už půjde nakopnout, to už to nakop. Když přijedete do Anglie, tak normálně po Evropsku tam zacouvejte. Vůbec si s kým nalámte hlavu. Ono některé rampy, jak jsou udělané na anglický způsob, tak jakoby, když tam to zpete po evropským, tak máte trošku honky. Ale dostanete to tam. Je to lepší, než to rvát z druhé strany. Protože tam pak nevidíte a oni to mají všechno na knop. Takže samozřejmě se můžete někde o něco opřít, jo. To je, i když jezdím třeba na jiné rampy, do jiných firm, tady v Anglii, tak ale normálně to tam nahulím po svým. Je spíš problém, aby před rampama, protože Angláni jsou bordeláři, tak aby bylo vůbec místo. Sedni do toho, chlapče, vytáhni to a neprutně. To dám sem. Je trošku nezáživný video, co, chlapi? Nejede se. Hele, ale to k té profesi patří bohužel taky, to čekání.
čekání na to, než prostě někde zahrmí a vy můžete jet, jo. Teďka, když jste třeba utáhný, jo, to je, pak takhle klimne hlava. A musí vás někdo zbudit, že jo, a samozřejmě už vidíte, že už jste někde prosrali hodinu, která vám zase někde bude chybět, jo. A nejste jediný. Víte co, nejste jediný, ono, spousta řidičů prostě někdy někde zaklimblo, nebo prostě si naškráblo vlastní vinou hodinu, dvě. Prostě přijedete, je pařák, jo, nařídíte si budíka, že teda já nevím, v 6 ráno vstanete, vemete za to, no, v 11 se zbudíte, v klidu, a taky to jde. Dispečer na druhé straně má pocit, že se přeskočí. Ale jde to. No tu spálím ještě jedno cigáro, než ty se s kým jmeneš, chlape. Aby byl doma. Ke zvířátkům hezky. Naší blondýně. Třeba u zvířat nezapomeňte. Zvířata versus lidé. Odkaz bude dole. Jsem rád, že se na to koukáte, protože aspoň vidím, že jste normální lidi, protože ke člověku patří zvíře, si myslím. To je jedno jaký. Třeba křeček je to úplně fuk, ale prostě měl by mít doma nějaký zvíře, už kvůli dětem. No, chápe. On vypadá jako, že bude makat. Tak jo, tak teďka uvidíte, jak se nemá couvat, jo, prosím vás. Jak to ne... dokáže člověk zmrvit na dvou tazích. Jak by se neměli takhle tahat kola, prosím vás, na místě, jo? Chlapi. Není to dobrý. Já tam vidím úplný prd, tyjo. No, takže o jeden tah navíc už máme. Jinak na každý straně mám tak sotva na to, abych prolez, jo. A to musím hodně zatáhnout pupíček, když tam chci prolíst. A to
máte ještě ty železní svině na zemi, které vás navádějí. Takže ještě o to, jo. Fakt na každé straně mám 0-0 prd. A už na zemi podle risky je přechod z jednoho betonu do druhého. Takže jo, já se pak zase ozvu. Já musím jít dozadu, bude vzít dveře. Tak jsem zpět. No, teď zkusíme s kým nepraštit moc do rampu. Protože já nemám gumový dorazy, ale železný. Že to dáte na knop, tak si lámete ty gumové špalky, chlapi, jo. A já jdu na papíry a pak si ještě něco řeknem. Tak jo, nezbytná úředničina hotová. Nacouváno daný záložní klín. Pro chlapi, když tak dávám tip, klín nedávejte vyloženě narovno proti běhounu. Ale tu ruku, jak si vytáhněte jakoby ven z podvozu. Je to z toho důvodu, protože jak najíždí a vyjíždí, tak vám ten klín jakoby zašlápne. A vy pak horko těžko odtamtud dostáváte. Když si ho maličko vychýlíte, jo, tak na funkčnost to nemá vliv. A vy ho spíš jakoby vyrvete ven, jo. Tolik si nenadřete. Jo, a co vám tak jakoby k tomu popsat, ono de facto nic. No, když si vezmete, že tam jdete, dáte papíry, dáte klíče, vytáháte si svý bedinky s kurtama, dva klacky, to si dáte stranou a o zbytek se prostě nestaráte, protože rampu to musí obsluhovat skladník. Jo, a tak si to může v klidu brát, jo. Nezáleží na vás, jestli tam jste nebo nejste. To je, u některých výkládek je to prostě jedno. Jo, takže jo. Asi dál nic, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte na sociálních sítích. Pokud se vám video nelíbilo, no tak na to nekoukejte. A chtěl bych dál poprosit zvířata versus lidé, protože si myslím, že jsou tam témata, které mě teda hodně říkají, aspoň. A budou tam další videa, bude tam video i se mnou. Takže si to hlídejte, jo? Můžete si tam dát klidně odběr. Takže jo, mějte se hezky a ahoj u dalšího videa.